jsem říkal, proč mě sem pozvali dneska, já si myslím, že to je právě kvůli těm dušičkám, že je vždycky dobré vzpomenout na mrtvé technologie, jako je F-Sharp, tak já doufám, že vás přesvědčím, že tomu tak není. Abyste viděli, kdo jsem, pokud jste mě ještě na nějakých přednáškách nezastihli, mé jméno, jak jsem říkal, je Roman Provazník, pracuji ve společnosti CN Group, kde mám na starosti F-Sharp, kde už asi zhruba nějaký 3 roky, nebo více než 3 roky se snažím překonvertit kolegy C-Sharpisty na F-Sharp a snažit se, aby veškerý nový projekty, které děláme v dotnetu, aby byly aspoň částečně ve F-Sharpu. Ty starý samozřejmě necháme v C-Sharpu, nikdo nechce dělat legacy věci, jo. Ale nový zkoušíme dělat ve F-Sharpu. Mám na starosti komunitu, která se jmenuje F-Sharping, pokud byste někdy chtěli, určitě doražte, teďka 13. listopadu máme talk, já o tom ještě budu mluvit. A jak říkám, velmi, velmi často mluvím především na konferencích o F-Sharpu. Tak, o čem dnešní talk bude? Jsem říkal, jsou tam 2 věci. Za prvé teda ukážu vám, co je F-Sharp, proč by vás měl zajímat, vysvětlím nějaký jednoduchý koncepty. Myslím po tom, co už vám říkal přede mnou Pepa starý k Foytu, tak já si myslím, že vy už jako všechno v podstatě znáte. Rozdíl teda mezi Pepou a mnou je ten, že jako Pepa jediný, kdo tomu z názvou rozumí. Takže já doufám, že vám předal, co mohl, protože ode mě asi zas takových informací se nedočkáte. Ta druhá část bude o věci, které říkáme SafeStack. Tak, co je F-Sharp? Opravdu rychlý intro, nebudu vás tady nějak jako extra tím zatěžovat. Tohle je můj oblíbený slide, jeden ze 2 oblíbených slidů, kde vždycky vysvětluju takový ty základní koncepty, nebo o čem F-Sharp jako takové je. Za prvé je to multiparadigmatický jazyk, což za chvilku vysvětlím, za druhé silně typový, za třetí je dotnetí. To je všechno, co o něm musíte teďka v tuhle chvíli vidět. Ono pár slidů dál, samozřejmě to není tak jednoduchý, vám ukážu nějaký další věci. Člověk, který tenhle jazyk vymyslel, má na starosti, se jmenuje Don Syme. První verze toho jazyku stvořil už v květnu roku 2005. Don Syme je Principal of Microsoft Research v Cambridge. Člověk neskutečně chytrej a na tom jazyku je vidět, že se nesnažil pouze vzít syntaxi z jiných jazyků a portovat ji na .NET, ale že se snažil, aby, když budete psát software, aby se vám to psalo co nejjednodušším a co nejrozumnějším způsobem. Aktuální verze je, pokud vím, 4.7.0 a nedávno Philip Carter z Microsoftu popisoval hezky na Channel 9. Se podívejte, je docela hezký, jaký jsou tam nový featurey. Tak, jak jsem říkal, bylo to docela rychlý, že jo? Nebojte se. Ještě to úplně není konec přednášky, protože abyste mohli ocenit tu krásu SafeStacku, tak musíte nejprve ocenit tu krásu F-Sharpu. A ona je strašně těžký a vždycky, když jako mě řeknou mluv o F-Sharpu, tak mě pak musí samozřejmě vyhodit ze stage po 3 hodinách, kdy jako lidi už říkají, už běž, už to bylo dost. Tak já jsem se jako rozhodl, že to nějakým způsobem splácnu do 5 zásadních konceptů. No, jich je tam samozřejmě daleko víc, bylo by se, jak říkám, o tom mluvit hodiny, ale 5 zásadních věcí, které si prostě budete muset pamatovat, nebo aspoň teďka na chvilku se naučit, když budete chtít v té druhé části přednášky a i u toho živého dema ocenit ten jazyk. Za prvé to dotnetí jazyk, což jako tohle je věc, která vás nepřekvapí, ale já to říkám vždycky záměrně, a to z toho důvodu, že za prvé to, na co jste zvyklí, ví, jako řekl bych z 99% C-Sharpisti, pár tady vidím lidí, u kterých vím, že třeba už i v šáku šupli, ale většinou si myslím, že budete typický C-Sharpisti, takže to, na co jste zvyklí, ať je to velký Visual Studio, nebo pokud teďka jste vyzkoušeli Rider, nebo někdo ještě jede ve VS Code přes OmniSharp, tak tohle všechno je vám tam k dispozici, vy to můžete použít, můžete psát tak, jak jste zvyklí, není tam žádná vstupní bariéra. Další věc, která je důležitá, proč já to vždycky jako zmiňuji, je, že vy když teďka půjdete ke F-Sharpu, tak už znáte tu platformu. Znáte, víte, co je Nuget, víte, co je MS Build, prošli jste si všechny ty svoje noční můry, když jste někde něco debugovali prostě ve 2 ráno, protože někde prostě se vám nesešly nějaký verze, tak tohle všechno máte i samozřejmě ve F-Sharpu, ale tu informaci a tu zkušenost z toho vývoje v jiném jazyce, tak si berete do F-Sharpu sebou. Co je důležitý tím, že to je dotnetí jazyk, tak vy můžete v rámci jedné solutiony kombinovat C-Sharp a F-Sharp dohromady. To je taky věc, která se vám může hodit, protože málo kdo asi bude mít takovýto štěstí, kdyby ho tohle oslovilo, že by teď najednou mohl jít a přijít do své firmy a říct, hele, Stando, F-Sharp je prostě boží, pojďme to dělat jenom ve F-Sharpu, tak já si myslím, že jako velmi rychle ho vypoklonkujou i při dnešním stavu pracovního trhu s vývojářema. Tak bude muset trošku jemňunce na to a tam je právě ta cesta, to, že si v rámci jedné solutiony uděláte nový projekt F-Sharpu a začnete ten kód sdílet. A jak jsem říkal,
většina těch knihoven, které už používáte, ať je to Newtons of JSON, ať je to Entity Framework, prostě všechny ty věci, které z toho ekosystému už máte prošlapaný a víte, jak na ně, tak s tím F-Sharpem můžete používat i nadále, takže v tomhle tom tam není pro vás jako žádný překvapení. Já jsem říkal, že je multiparadigmatický, ono se to říká i o C-Sharpu, že multiparadigmatický, což já si myslím, že pořád ještě není úplně jako 100% pravda. Nicméně to, co to skutečně znamená, je ten takový hezký obrázek, kde vidíte sochy dva směry. Jeden říká, to jste většinou vy, takový to jako dělejme OOP nebo mý kolegové. Pak jsou tady, tohle vidíte, tohle je prostě klasických jako Pepa starých fojtů, který říká, pojďme dělat jako funkcionálně, programovat. No a pak jsou F-Sharp vývojáři, kteří vypadají zhruba takhle, kdy říkají, no tak pojďme to nějakým způsobem jako spolu kombinovat. Důležitý na tom jazyce je, že skutečně vám umožňuje vzít si to nejlepší z obou světů a je to i skvělý, právě to, není tam vstupní bariéra pro vás ani v tomhle tom ohledu, že když teďka půjdete na F-Sharp, řeknete si, já to chci dělat a říká sakra a teď se budu muset všechno naučit znova. Ne, není to pravda. Tím, že budete konzumovat spoustu vašich nugetů a existujících projektů, které jsou v C-Sharpu, tak stejně mají OOP a píčko, takže vy, abyste mohli nějakým způsobem ho využít, tak stejně budete muset jít a nějaký ty klasy si napsat. Ve F-Sharpu samozřejmě klasy psát můžete, můžete dělat inheritance, můžete dělat abstraktní třídy, interfejsy, prostě všechny tyhle ty jako dobrůdky z OOP, které máte rádi, tak ty tam pořád jsou a nikdo vás nenutí jako je zapomenout a zahodit. Nicméně, a to je důležitý, a v tom je ta multiparadigmatičnost toho jazyka, že můžete, a ten jazyk vás k tomu tak jako trošku pasivně, agresivně jako poňouká, tohle dát stranou a některé věci psát trošku funkcionálnějším způsobem, třeba jak tady přede mnou popisoval Pepa, kdy můžete mít high order function, kdy máte anonymní typy, anonymní funkce, máte možnost carryingu a navíc ještě, a to je docela zásadní věc, rozšiřuje vlastně F-Sharp, ten základní typový systém, o tzv. Algebraický datový typy, kdy vy máte k dispozici rekordy, máte k dispozici discriminated uniony, které vám dávají daleko větší možnost v tom, jakým třeba, když chcete dělat DDD, popsat vaši doménu. Zásadní je, aby to skutečně tedy byl multiparadigmatický jazyk, když teda podporuje OOP, musí i podporovat funkce jako tzv. First Class Citizen. Já jsem strašně rád, že ty slidy jsem nemusel psát česky. I když jako, by to asi bylo lepší, ale některé věci nepřeložíte. Občan první kategorie možná. Důležité je, že vy ty funkce můžete vzít a můžete je komponovat, můžete si je posílat, můžete přijímat funkce jako parametry, můžete vlastně s funkcema pracovat jako s datama. Vždycky, když to někdo uvidí, tak na to koukne a říká, no jo, ale já udělám jako ty svoje oblíbené paterny. F-Sharp a obecně jako ve funkcionální programování, většina těch patternů, na které jste zvyklí, tak myslím paterny v takovém tom smyslu, Gang of Four se jmenovala ta knížka, kde jsou všechny ty singletony a visitory a všechny tyhle ty krásy. Tak ve F-Sharpu a obecně ve funkcionálních jazycích se dělají pomocí funkcí. Že tam, kde byste přemýšleli, jak to dá dohromady v C-Sharpu, tak ve F-Sharpu napíšete funkci a většinou, když máte jako hodně štěstí, tak to funguje. První, a uvidíte to brzo, co vás na F-Sharpu, pak když jste k němu ještě v životě nečuchli a teď už teda víte, že je multiparadigmatické, že to je dotnetý jazyk, tak vás jako kousne malinko do oka ta syntaxe. Ta syntaxe je jiná, vždycky to někomu řeknu, on začne křičet, počasí si na to zvykne a nakonec se rozejdeme s tím, že to není zase tak úplně blbá syntaxe. Ona je založená na OKMLu nebo na ML syntaxi, to znamená, to, z čeho si všimnete, je, že většinu toho kódu je bez středníků, bez různých závorek, chlupatejch, je tam vyloženě kód. No, tady jen ukážu, je to velice jako těžký kód, doufám, že ho všichni dáme. Je to funkce, která sčítá dvě čísla, používám to vždycky, jestli jste viděli moji přednášku, tak už to znáte. Je na ní vidět několik věcí. Za prvé teda, že opravdu, abych napsal funkční kód ve F-Sharpu, tak nepotřebuji ho dávat do žádného namespaceu, do žádné klasy, nikam, prostě tohle je kód, který zkompilujete, který vám bude fungovat. A v podstatě jediné, co se musíte naučit, je, že tam je nějaký název. To je můžu ukázat, to název funkce, jsou tam nějaký parametry a pak zarovná se i nějaký function body. Můžete to napsat, oddělit ten scope i takhle.
To, co vám asi v tuhle chvíli vždycky, jako, když se někomu ukážu, dojde, že aha, sakra, tam se jako odděluje, tam jsou nějaký jako tabulátory nebo mezery. Tím, že vychází z té MLS syntaxe, tak skutečně tenhle jazyk je založený na tom, že záleží na white spaceu. To znamená, vy jak odsadíte ten kód, tak tím definujete ten scope. Což bývá vždycky takový ten první jako, to je strašný. No, pak se ale podíváte do svého C-sharpového kódu, zjistíte, že stejně ten scope odsazujete, protože nikdo to neinlineuje, jako většinou, pokud se k tomu chcete ještě někdy vrátit a nechcete zabít autora, což většinou jste vy sám, tak stejně si to nějak odsadíte. Tady akorát tady ten zvyk programátorů to dělat je povýšený na syntaxi, říkáme to tím, že to je z toho okému. K čemu to vede? Tady mám krásné porovnání, kdy abych tu funkci napsal v C-sharpu, tak musím samozřejmě napsat daleko víc. A zajímavý je, slibuju to, myslím, že to je snad takový poslední tady nějaký rent na C-sharp, jinak jak to uvidíte už jenom F-sharp. Zajímavý je, že jediný, co je vlastně důležitý, je tohle. Jo? Jinak jako zbytek jsou věci, které jsou prostě poplatné té syntaxi. Takže u F-sharpu je tohle redukováno na minimum. Je to, ta syntaxe je boží i z různých důvodů. Dobře se v tom píšou DSLka, samozřejmě čím méně píšete, tím méně refaktorujete. Jako můžeme se tvářit, že to úplně jako, že na tom nezáleží, přece jako mám na to tooly, mám resharper, mám prostě nový vizuálku, který už umí skvělý věci, je to pravda, ale furt prostě kód, který jako nepíšete, je kód, který neobsahuje žádný bugy, takže čím méně kódu, tím lepší, aspoň pro mě. To, co je tam zásadní, a to jste si asi už všimli, když jsem vlastně sčítal ty čísla, neřekl jsem, že to jsou čísla nebo dva integery, neřekl jsem, že to jsou integery, je to tím, že tenhle jazyk je založený. Jedna z velkých feature F-sharpu je, že funguje všude type inference. Nefunguje stoprocentně, jako že si řeknete, nikdy už nebudu psát typy, tak to bohužel není. Jsou místa, kde core, pokud třeba pracujete právě s nějakým apíčkem z OOP světa, s nějakou klásou, tak asi je dobrý mu to poanotovat, mu říct, jakýho je typu. Ale pro ty základní typy, pro ty, řekněme, F-sharpový jiný typy, on to rozpozná, on většinou prostě podle prvního použití, ta type inference zafunguje velmi hezky a nemusíte to tam psát. Takže je z toho pak takovej pocit, že vlastně píšete lehce dynamicky, ale pořád jste jako ve světě strongly type language, takže to má takový jako perky z obou stran. Ukážu vám dva zásadní, jako většinou je neukazuju, ale ukážu vám jako dva zásadní operátory, protože v F-sharpu se používají operátory. Vy třeba teď, když budete používat nějakou v C-sharpu, nějakou fluency, takže tak dáváte tečku, pro vám to nabídne nějakou metodu, dáte zase tečku a tím vlastně chainujete za sebou ty jednotlivý to volání metod na jedný kláse. V F-sharpu, aby se i tohle dělalo hezky, tak je tam speciální, jmenuje se pipe forward operátor, který byť vypadá strašně jako složitě, že to je pipa a taková ta závorka špičatá, tak jde jenom o to, aby ten jazyk nevypadal jako list. Jo. Takže ono, když chcete vzít číslo 1 až 100, vyfiltrovat všechny sudý a potom je vynásobit dvěma a obrátit list, tak byste to mohli napsat ve F-sharpu nahoře takhle krásně, ale vlastně byste šli, když byste to četli ten kód, co to dělá, tak byste šli zevnitř nahoru, kdežto, když fungujete s tím pipe forward operátorem, kde opravdu pipujete z jedné funkce do druhé a do další, tak jednak to vede k tomu, že vy to čtete ten kód jako normální angličtinu, což je pecka, pokud samozřejmě nejste třeba v Dubaji, on to neocení tolik, ale pokud jste v nearabsky čtejícím světě, tak je to paráda, že si podíváte ze zhora dolů, čtete jako knihu ten kód a vidíte, co se tam zhruba tak děje. To je ten první operátor. Ten vlastně předává z levé strany na pravou. Jako ono to zní složitě, ale nic fakt na tom není. Když potom vyprávím já, všichni to pochopíte. Věřte mi. Druhá věc je ta, je tam ještě operátor, který vám dovolí si s těma funkcema, protože jsem říkal, že v F-sharpu jsou functions jako first class citizen, vám dovolí si s tím hrát lehce jako s legem, že samozřejmě jsme všichni jako hraví. Myslím si, že půlka z vás má takovýto lego pro dospělí. My, co máme děti, tak my to vždycky koupíme jim a pak řekneme, že jsou na to moc malý ještě. Takže my to umíme ještě zahonačit. F-sharpová syntaxe vám dovolí pomocí tohle operátoru se k tomu kódu chovat lehce jako k legu. Kdy máte nějakou funkci, třeba která vlastně k číslu přičte desítku, není to nic těžkého, a druhou funkci, která k číslu zase nějakému tomu parametru vrátí vlastně číslo o 90 vyšší, tak pokud já bych chtěl funkci, která je spojuje, která vlastně je 100, 90 a 100, tak já pomocí toho
pipe operátorů, což jsou dvě ty šipky, tak já můžu zjít ty funkce takhle do sebe spojit, protože pokud jedna vrací to, co druhá přijímá, myslím typově, buď vracím integer, přijímám integer, tak já takhle spojím a můžu vytvořit novou funkci, která má signaturu zase, že bere integer a vrací nějaký integer, čili ta signatura se jejich se nezmění. A já takhle můžu spojit chování do jedné. Tak, to je tím, co jsem vás otravoval, co se týče syntaxe. Jak jsem říkal, těch bodů týkajících se F-sharpu je 5. A tady je čtvrtý a ten je, ten řekl bych, je asi z nich dost možná nejzásadnější. A to je to, že F-sharp, a já už jsem to říkal, nebo je to napsaný i v tom v popisu dnešní přednášky, obsahuje silně typovou návykovou typovou bezpečnost. To tam mám napsaný. Je to o tom, že F-sharp za prvé upřednostňuje imutabilitu. Imutabilita je jako naprosto zásadní věc, která tím, že nemění nic, tak mění všechno, protože vy jste nucený ve F-sharpu místo, abyste věci měnili, vytvářet věci nový. Věci tím myslím prostě hodnoty, rekordy, v podstatě by to šlo i klidně na úrovni pásy. Všechny typy, o který vlastně F-sharp rozšiřuje ten typový systém, jsou imutabilní by default. A tady mám příklad jednoduchého rekordu, kde teda nasetupuju, tady vytvořím nějaký rekord, pojmenuju tu hodnotu Roman, dám mu tam nějaký name, dám mu tam role, že to je prostě největší F-sharp jako blázen z republiky. A pak později chci mu nastavit, že místo Romana by se ten člověk mohl jmenovat John. To vám neprojde, kompilátor vás vyřve a řekne, hele, sorry, ale prostě v tom rekordu ten name není jako mutabilní, ty ho prostě nemůžeš změnit. To, co můžete udělat a to, co se velmi často stává, protože samozřejmě jako programy jsou hezký, ale když nikde nic jako neměníte, nezapisujete bez IO, jsou takový poměrně jako funkčně chudý a zákazníci za to hrozně neradi platí, takže musíte jako bohužel občas něco změnit, zapsat a tak. Tak pokud to chcete udělat, tak F-sharp nabízí klíčové slovo with, zrovna v případě rekordu, kdy vy vezmete existující hodnotu a řeknete, hele, všechno to, co jako v Romanově OK, to prostě použij, ale do nameu mi nasetuj John a ulož mi to jako novou hodnotu John. Co je důležitý, že takovej kód, vlastně když se na něj podíváte, tak můžu dělat cokoliv, ale vím, že s tou původní hodnotou, s tím romancem, nikdy nic nestane. Já můžu na základě jeho vytvářet miliardy různých kombinací, jiných hodnot, ale ta původní se pořád nezmění. Vy se nemusíte bát to poslat do nějaký funkce a říkat si, ježiš, ty, a to, co mi v té funkci nebo v té metodě, co mi na tom zavolají, co mi s tím provedou. Nic vám si neudělá, je to prostě mutabilní. A důležitý je to samozřejmě i kvůli tomu, pokud chcete psát kód, který chcete nějakým způsobem paralelizovat, pokud ho chcete dobře testovat. A samozřejmě, pokud chcete mít jistotu, že si už nikdy nebudete dávat breakpointy do setrů, abyste věděli, kdo zrovna si dovolil vám nastavit někde nějakou hodnotu. Takže ta imutabilita v tomhle tom je naprosto jako zásadní. My vždycky říkáme, prostě, když to nemůžeš změnit, nemůžeš to rozbít, takže je to super. Tohle nám funguje a ta imutabilita si myslím, že je opravdu zásadní koncept, který, jak jsem si tak jako všimnul, když jsem viděl nějaký knihovny i na GitHubu týkající se C#, tak se jako už dostává jako doporučené chování v C#, kdy věci jenom přes konstruktor a žádný setry a tak. Tady je to dobrý, že tady to není, že byste museli cokoliv dělat navíc. Tady prostě ten jazyk to po vás vyžaduje by default. Jde to udělat v určitých místech, pokud potřebujete nějakou opravdu jako performance u lidbu. Nedávno jsem to dělal na jednom projektu, tak můžete některé věci udělat mutable, je tam na to i klíčové slovo. Ale správný editor vám dokonce tu hodnotu označí, že je nedůvěryhodná, protože ji kdokoliv může změnit, takže ji obarví jinou barvou, myslím si, že Rider ji dokonce potrhává. A ten v tom kódu vám říká, hele, všechno super, ale tady na to bacha, tohle je mutable a tady bych na tom jako nic moc, tady bych na to nesázal. Takže dělá se to opravdu jenom v nějakých malých třeba loopech nebo v nějakých jako částech, kde opravdu chcete mít nějaký velký performance gain, tak tam se to vyplatí, ale rozhodně ne na úrovni celé aplikace. Další zásadní věc, týkající se té bezpečnosti, já už jsem o tom mluvil, jsou ty algebraické datové typy. Vy už určitě, Pepa, už tady o tom mluvil. Ty úplně nejzásadnější z mýho pohledu jsou takzvané discriminated uniony, což vždycky připomíná jako inami, ale pak zjistíte, že oni to úplně jako inami nejsou, protože v každém tom caseu
může ten case nabývat nebo držet u sebe jiný typ dat. Což si například, když se tady podíváme ten příklad jako s tou platbou, že mám v cache, když je to v cache, tak tam mám částku, když je to bankovní kartou, tak tam mám číslo karty, já si bych tam mohl mít ještě i samozřejmě nějakou částku. A třeba když je to barter, tak budu platit tak, že popíšu ve stringu nějakou protislužbu. Takže vy klidně můžete mít typ, který se jmenuje payment, a vy víte, že má právě tři způsoby, jakým můžete provést platbu, a v každém tom caseu je nějaký jiný typ, což je naprosto boží. Samozřejmě ty discriminated uniony můžou být i generický, a velmi často jsou generický, takže vy si třeba můžete nadefinovat nějaký jednoduchý strom jakýhokoliv typu, který má buď prostě větev, což je ten typ, a nějaký list zase toho typu strom, nebo tam máte nějaký leaf, což je prostě nějaký ten poslední, jaký ten lístek. Další, a už jste to viděli, to je ten rekord, to je další typ, ten je jinýho typu, protože zatímco ty discriminated uniony jsou takzvaný suntypy, to znamená buď je tam tohle, nebo je tam tohle, nebo je tam něco jiného. Druhá jakoby kategorie jsou takzvaný product typy, které říkají, hele, vždycky je tam všechno. A to je třeba typ record, když si vytvořím typ person, říkám, má tam name, má tam role. Vždycky to tam musí být. Vždycky tam musím nasetovat name a nasetovat role, nemůže se stát, že by tam jedno z toho prostě nebylo. To už je z té definice toho typu vůbec, jak s ním pracujete. Od verze 4, 6 něco, nebo možná i teprve v té 4.7 jsou anonymní rekordy, takže vy pokud nechcete dopředu u rekordu definovat, jak ten typ vypadá, ale chcete ho někde ad hoc použít, což se třeba hodí typicky, pokud používáte Dapper od Stack Overflow pro přístup do databáze, tak chcete mít prostě nějaký APIčko, který jako je silně typový, ale zároveň nechcete pro každý ty argumenty si definovat jako vlastní typ, protože byste se upsali, tak můžete říct, že očekávám jakýkoliv rekord, který má prostě nějaký X, a pokud mu předáte něco, co to má, tak ono to zafunguje. A další, a to uvidíte dneska v tom live codingu, jsou tuply. Tuply máte je v C-Sharpu. Ve F-Sharpu se s tuplama pracuje velmi hezky, akorát doporučuju. Tady vidíte, že jsem si udělal tupl, který má dvě hodnoty. První je název, druhý je nějaký číslo. Nazval jsem si to name a age. Problém s tuplama je za prvé. Vy víte jenom, na jaký je pozici, ale nevíte, co to znamená. Nevíte, co je vlastně zatím. Že jo? Takhle, když já tam mám string na person name, tak vím, že tam bude asi jméno. Ale tady vlastně ta informace o tom významu té hodnoty se přesouvá do toho názvu té value, což není vždycky úplně jako pěkný. Takže na ty tuply bacha, většinou se používají tuply přesně o délce jakoby dvou prvků. Všechny zabudované funkce ve F-Sharpu pro práci s tuplama jsou právě pro tuply o délce 2. Pokud byste chtěli jako funkci, která vám vrátí třetí prvek, tak byste si museli sami ručně napsat, protože to není doporučované ty tuply nějak jako do šířky moc rozšiřovat. Když se ještě trošku vrátím k těm algebraickým datovým typům, respektive především k těm unionům. To, co je na nich zásadního, vy je v kódu uvidíte, vy se používají pro strašně moc věcí. První, pro co se používají, a my je osobně jako v CN-ku používáme úplně nejvíc, jsou pro nějaký domain modeling. Pokud já chci vystihnout nějaké chování nebo vystihnout nějaký stav systému pomocí nějaký, asi v C-Sharpu bych to udělal pomocí nějaký hierarchie zřejmě, tak tady je to prostě pomocí toho, že se nadefinuju ten typ a řeknu, v jakém stavu, v jakém caseu, jaký tam může mít hodnoty. Já tady mám příklad, pokud byste si chtěli nadefinovat tenisovou hru, tak vlastně víte, že v tenise mám body, mám 0, 15, 30, 40, mám tam dva hráče A nebo B, a pak ta hra jako taková mezi nima může být ve třech stavech. Buď je tam prostě nějaký zrovna skóre, což má na sobě právě tuple těch bodů, to znamená, že to být třeba 15-15, nebo je tam výhoda jednoho z hráčů, anebo právě vyhrál jeden z hráčů. To je celý. Vy vlastně pomocí doslova šesti řádků jste schopni si namodelovat celou jakoby tenisovou hru, a pak jenom pouze potřebujete funkce, který vám převedou ten typ game a vrátí vám nový stav té hry. Typicky třeba, když je to 40-15 a ten hráč A právě získal 15, no tak vy byste měli vrátit, že prostě je tam victory of hráč A, že se jakoby to převedlo do nového stavu. Ale samotný ten stav se nemění.
Na co to ještě používáme, jsou tzv. Resulty, což typicky pro validace, pokud já chci vědět, jestli mi něco prošlo nebo ne, tak jo, buď můžu vyhodit exception, ale vyhazovat exception pro věce, která není jako výjimečná, protože málo kdy se stane, že uživatel vám na formuláře vyplní věci na poprvé dobře, že za prvé možná nemáte dobrý UX, za druhý prostě zrovna včera prostě pařil po dotnet akci, tak prostě to není výjimečný stav, to je normální věc, takže to, že dojde k nějaký jako události, kdy on nevyplnil všechno dobře, tak to my řešíme právě pomocí resultu, kde buď to teda jako je tam success, ano, povedlo se to, správně to vyplnil, anebo mi přijde prostě třeba error message typu string, kde bude napsáno, hele, nevyplnil si e-mail nebo jméno nebo něco. Takže pro takový ty funkce, které mají ověřit, jestli něco správně, tak se používají resulty, které nejsou nic jiného, než zase jiný typ toho unionu. Velmi specifický případ je ještě použít takzvaný single case union, což je případ, kdy vy si můžete vytvořit typ, který se jmenuje user ID. Řekněte, že má právě jeden case user ID typu GUID. Je to důležitý, pokud byste třeba chtěli někde mít 100% jistotu, že když vám přišel GUID, že to je user ID, že to není order ID. Jo, rozlišit GUIDy jinak než to, že budete pojmenovávat v kódu ty proměnné nebo ty hodnoty, že jim budete dávat nějaký specifický jméno. Tak proto se používají i v tom domain modelingu velmi často tyhle single case uniony. Teďka na posledním projektu je používáme poměrně dost. A je to skvělý, protože se nám nestalo, že by nám přišla jako jiný typ hodnoty, který byť za sebou měl ten samý typ dotnetí, GUID, string, int, whatever, že by nám to prostě přišlo jinam, než mělo. Takže tohle můžu doporučit, tohle je další perfektní využití. Na co se to ještě hodí, to je jenom taková jako ze zkušenosti, protože já mám tu smůlu, že musím kolikrát mluvit i s opravdu živýma zákazníkama, tak když jim ukážete kus nějakého kódu, tak oni většinou začnou křičet. Když jim ukážete kus jako F-sharpových, jednoduchých těch unionů, tak oni zjistí, že tam není moc jako navíc, že tam ty informace jsou obsažené, takže si to přečtou a řeknou, jo, to je pravda, vlastně máme v systému, buď to může být v takovémhle stavu, nebo v takovém, nebo v takovém. Je to výborná věc, jak když chcete komunikovat se zákazníkem a zjistit, jak on třeba vnímá stav jejich systému, nebo události, nebo něco, tak i na ten popis se tyhle typy perfektně hodí. Je o tom i výborná knížka od Scotta Lašina, která se jmenuje Domain Modeling Made Functional, kde právě on ukazuje, jak pomocí praktiky, která se jmenuje Event Storming, kdy vlastně zjišťuje, jaký události se v tom systému vlastně dějou, tak vlastně modeluje je pomocí těch union typů a je to boží, protože celou dobu to nedělá on jako vývojář, který si sebere ty požadavky a uteče někam, ale dělá to celou dobu se zákazníkem jako dialog. Takže, a výsledkem je normálně validní F-sharpový kód, který spustíte, takže je to boží. A další krásná věc je, že ve chvíli, kdy na to budete pattern matchovat, což vám ukážu za chvíli, tak vám řekne, který case jste neověřili. Takzvaný exhaustive pattern matching. Tak, další věc, kterou já vždycky říkám, dřív jsem jeval takový jako velký slide, který to uváděli, že F-sharp nemá nul, a někdo řekl, ale teď je to dotyčný jazyk, a říkám, já vím, tak mě nepřerušuj. Jasně, v F-sharpu nul jako takovej je, musí tam být, pakliže chcete pracovat právě s těma C-sharpovýma knihovnama, který kolikrát jako vědějí, co tak vrátějí nul, ale pokud půjdete teďka, začnete psát v F-sharpu jenom váš F-sharpový kód, tak ten nul nejenže tam na něj nenarazíte, ale ani vlastně ho nemůžete vytvořit. Všechny ty základní typy se v Sharpu jsou non-nullable, to znamená nul není validní hodnota, doslova takhle vám to kompilátor řekne, kterou do něj můžete vložit. No, vždycky je otázka, a jak to teda udělám, když jako já tu hodnotu nevím, jestli tam bude. No, proto se používá, světe div se, další discriminated union, který se jmenuje option, který takhle jeho definice skutečně vypadá, takhle vidíte, je generický, je to typ, který má buď sum, v caseu sum, čili mám nějakou hodnotu typu A, anebo nemám nic. V čem se to liší od klasického, jako všemi oblíbeného nalčeku, je ten, že ten způsob, jakým vy se to rozvíte, je obrácený. Protože já, když teďka budu konzumovat něco, co je option, tak já vím, že to tam ne vždycky je. Když tenhle konstrukt tam mít nebudu, tak já na začátku se vždycky budu muset zeptat, což je velký rozdíl, protože ne vždycky ta hodnota, která mi přichází, tak já s ní potřebuji extra nějak pracovat, prostě můžu ji poslat dál, nebo můžu jenom jako nějak, řekněme, na základě její vytvořit nějakou lepší verzi a poslat ji dolů. Tenhle ty option jsou v tom chápání těch příchozích parametrů do funkcí naprosto zásadní, protože opravdu nenutí vás tam, kde nemusíte,
tak se prostě neptáte. Prostě je to option, buď tam je, buď tam není. Dokud mě nezajímá ta value zevnitř, tak to neřeším. Abyste tu hodnotu zevnitř dostali, samozřejmě vždycky je potřeba, když tu hodnotu jako potřebujete, většinou pracujete v kódu s hodnotama, který potřebujete, tak abyste ji dostali, použijete takzvaný pattern matching, kdy vy pomocí konstrukce, pomocí klíčových slov match něco, nějakou hodnotu with, vy můžete pro ten každý daný case popsat, co se má v tom caseu stát. Čili pokud je tam sum i nějaká hodnota v tom maybe value, tak já si ji uložím do x, to místo x můžu klidně napsat ahoj babi, je to úplně jedno, prostě to si vy jenom pojmenováváte v tom lokálním scope tu hodnotu a použijete ji tak, že tady prostě vypíšete string, a máme prostě nějakou hodnotu. Pokud tam nemáte, tak napíšete sorry, nic tam prostě nemáme. Takže to, takhle by třeba vypadala funkce, která by pracovala s nějakou generickou v podstatě hodnotou, která tam ne vždycky může být. Já osobně si myslím, že jako nul je konstrukce, kterým já osobně se jako nesnáším, když se s ním musím jako setkávat a tenhle způsob, jakým to řešit, je skvělý ještě z jednoho důvodu. Protože option jako takovej, já nevím, jestli vám říkal tady Pepa to slovo od M, monádický koncept, každopádně je to věc, která lze bindovat, mapovat, můžete s ní pracovat. Vlastně vy můžete vzít jako s nulem toho moc jako neuděláte obecně, ale s option jako takovým vy ho můžete skládat. Vy můžete udělat chain funkcí, které se vykonají pouze v případě, kdy ta první není jako má nějakou tu hodnotu. Takže jde pak pracovat s nejistotou i v kódu takovým stylem, že vlastně celou dobu nevíte, jestli vám to přijde, ale když jo, tak vám to projede jak po koleničce, takhle jakoby jednou stranou. Je to boží a jde opravdu jakoby funkcionálně s tím pěkně pracovat. No a ten pátý bod už jsem zmínil, a to je pattern matching, protože teď máme výborný způsob, jak některé hodnoty zapsat, jak reprezentovat to, že to tam vždycky není, jak reprezentovat nějaké rekordy. Ale důležitý je ty hodnoty občas taky dostat zpátky. Já tady mám takhle krásně popsaný, co pattern matching je. Já jsem zkoušel přeložit do češtiny, to je strašný. Já vždycky říkám, zapomeň na to, prostě to je jako switch na drogách. Takže, na češky, které jsem tam hlili. Pattern matching jako takové, jak jsem říkal, je způsob, jakým vy dostáváte z různých, a to nemusí být jenom ty union typy, to můžou být rekordy, to můžou být tuply, v podstatě z čehokoliv ze Sharpu, jakým dostáváte ty hodnoty ven, nebo jakým způsobem větvíte kód, nějaký výkonný kód, kde prostě jako řešíte, jak se bude dál prostě ten program jako ubírat jakou cestou na základě nějakých hodnot. To, co je tam důležitý, je, že to je pattern, jakoby, že to je vzor. A skvělý pro nás, jako pro vývojáře, je to, že prostě my, nebo obecně pro lidi jsou naučený na to fungovat na vzory. Že jdu v lese, vidím prostě červený klobouček, vidím tečky, no tak asi ani to nebudu zkoumat a jíst, prostě je to bochomůrka. Takhle to funguje v tom kódu. Kolikrát jako vám stačí jenom vidět kus nějakého vzoru a vy vidíte, co se děje a že to nemusíte jako zbytečně zkoumat. V tomhle tom a jste velmi rychlý, velmi efektivní v tomhle. A F-Sharp pomocí pattern matchingu tohleto upřednostňuje a nechá vás právě si vybrat, co chcete vlastně dělat s tím kódem dál. Jak jsem říkal, pokud bych, tady zase asi už si pamatujete, jak vypadal ten union typ pro ten tenis, tady jediný, co dělám, to je funkce, která dostane tu hru a nějakým způsobem vypíše, v jakém stavu ta hra je. Není to nic jiného, než v podstatě funkce, která z gameu jde do stringu. Jo? Takže když zrovna vyhrál hráč P, no tak napíšu player A nebo B 1. To A je, ten procenta A je zástupný znak, že v tom P může být cokoliv. V podstatě myslím, že se na pozadí zavolá tu string, protože to je furt dotnetý jazyk. Když je to advantage, tak napíšu player takový makový má výhodu, anebo řeknu, hele, tam nějaký score, vytáhnu si ten tuple, si uložím do A a do B, to znamená levou stranu, nebo první prvek v tuplu do A, druhý prvek v tuplu do B. A ještě můžu použít constraint, kde říkám pouze v případě, kdy A je 40 a B je 40, to znamená, pokud oba dva jsou 40-40, šlo by to, by the way, tohle by šlo zapsat ještě jednodušeji, šlo by dát jenom score 40-40, tak vypíšu, je to shoda. A v ostatních případech napíšu jenom score je 15, 20, 30, 30, 0, 15, podle toho prostě, co tam je, automaticky.
pokud bych na jeden case zapomněl, kompilátor mě vyzve a řekne, hele, bacha, může se stát, že jako neošetřil si tenhle ten case a může se stát, že skutečně ti přijde a vy pak v runtime dostanete exception, což jako nikdo nechce. Jak jsem říkal, může se s tím pracovat nejenom na úrovni těch unionů, ale i na úrovni rekordů. Tady máte příklad, jak se dá jednoduše pattern matchingovat i do založených struktur. To znamená, já pokud tam mám nějakého usera, který, což je vlastně nějaký rekord, který má nějaký login, což je jednoduchý string, nebo má nějaký práva, a ty práva jsou buď jako admin, anebo jsou limited, zase třeba nějakého union typu, kde je buď read nebo write, tak já můžu i do takhle relativně, ne zas tak moc zanořený struktury, ale jako, dejme tomu není úplně flat, můžu do ní udělat v podstatě jakoby hluboký pattern a říct, hele, když práva toho uživatele jsou limitovaný, tak mi ty práva vytáhni ven a udělení znova. Prostě pattern match jenom na ty práva a podle toho třeba něco vypiš. Takže není to tak, že byste museli jenom na jednom levelu jako pattern matchingovat. Ten jazyk vám dovolí prostě jít tak hluboko, jak se vám jenom chce. Neříkám, že vždycky je to dobrý nápad, ale jde to. To, co je, proč je to důležitý, je, že hrozně to zjednodušuje kód, ale jako strašným způsobem. Já říkám, jednak v tom čtení, v tom psaní, ale celkově v tom, jak pak opravdu ten kód vypadá, když tím scrollujete a koukáte, tak přesně vidíte, v jakých chvílích, na základě jakých patternů se co děje, ať se jedná o návratovou jakou funkci, nebo ať se jedná o samostatný flow. V podstatě podobné věci se používají, když definujeme nějaký webový server. Je to fakt jako parádní koncept. A důležitý je, že vy, když definujete ten union typ a pak na něj děláte pattern matching, tak vás to nutí už při tom návrhu myslet na všechny jako casey. Takže se nám kolikrát jako v praxi stává, že vlastně mi to krásně navrhne, to je fantastický, a s tím, že tam je prostě nějaký edge case, který jako nemáme pokrytej, nebo který spadnul do jiných té větve, protože prostě jsme to blbě namodelovali, tak i tohle, když děláte v tom F-sharpu, tak ono vás to nutí nad tím jako přemýšlet víc a víc, takže je to opravdu vynikající koncept. Tak jak jsem říkal, pět zásadních, jako nebo základních konceptů týkajících se F-sharpu. Jak jsem říkal, je to dotnetí jazyk, takže všechno znáte v klidu, nebojte se ničeho, najdete to ve vizuálku, kliknu New Projects, nedám tam C-sharp, jo, plásnu se přes ruce, dám tam F-sharp a už jsem v našem světě, jo. Další zásadní věc, multiple paradigm, více paradigmat, to znamená, nemusím se bát, že hned budu muset prostě jako začít vypadat jak nevím, správce matfizu, prostě jenom prostě psát kód. Ne, v klidu, můžete klidně začít s klasama. Je tam syntaxe, která je jiná, ale je jednoduchá, takže ze začátku toho moc nenapíšete a ono to stejně bude fungovat a bude to skvělý. Je tam zvýšená bezpečnost pomocí těch typů a vy víte, že s těma typama typu union type, record, tuple a tak dále, s tím chcete pracovat, že tam máte fantastickou věc, která se jmenuje pattern matching a která jak si vám dává tu možnost s tím strukturovat kód a strukturovat chování. Tak, to byl, co je F-sharp. Teďka už jste všichni F-sharpisti, to znamená, můžete zatím, než já to dokončím, musí updateovat LinkedIny a hledat pozice. A teďka, co je SafeStack? Zase jako rychlý intro. O tom je trošku jako clickbait, vy jste vlastně všichni přišli, ale opravdu o tom budu mluvit. SafeStack je jenom zkratka. Je to zkratka. Původně to bylo SUA nebo Saturn, Azure, Fable, Elmish, což je, jako zní fakt děsivě, já vám to vysvětlím postupně. Každopádně, kdybych to měl vyjádřit jedním slovem, je to open sourceová knihovna, která vám umožňuje full stack vývoj. Vám umožňuje jak na frontendu, tak na backendu používat F-sharp. Je to klasická prostě .NET core-ová template, že si pak dáte .NET, new, save a vyberete si, jaký chcete používat způsob komunikace, jestli tam chcete už mít třeba nabootstrapovaný nějaký UI framework typu Bulma a ono vám to všechno funguje. Takže máte dokonce už i výchozí aplikaci, která vám ukáže, jakým způsobem to funguje. Já teďka půjdu postupem vám, já vysvětlím všechny ty části, které na závěr uvidíte i v tom demíčku. Za prvé to, co to znamená to S. S původně je totiž první, který byl jako velmi v rámci komunity úspěšný framework, knihovna řekněme spíš, byl takzvaný SUAP, což je úplně ten dole, ten hipstersky vypadající pán, což byla knihovna, která pomocí velmi funkcionálních
způsobů vám dovolila vlastně vytvořit si web, klasický restový APIčko, klidně to může být i web typu, který děláte v MVCčku, že si vygenerujete view na, na backendu a plácnete to jako prostě výstup, jako requestu na frontend. Byla velmi dobrá ta knihovna. Problém s tou knihovnou je, že ona vlastně jakoby nebyla postavená na ASP.NET, který můžeme se jako o tom hádat, ale prostě je boží, který je rychlej, na kterým zpracuje spoustu lidí. A jako alternativní webový server je dobrý na nějaký lokální malinkatý službičky, ale prostě jako do produkce už bych s ním nešel. I když myslím si, že ještě možná máme jeden projekt, který někdy jako žije v produkci na Culavu, ale není extra jako performance heavy, takže to zvládne. Pak následoval Giraffe, který vlastně vzal to APIčko, který vzal to, jak si skládáte celý ten strom toho, těch expression, toho, jak, jak vypadá ten webový server. A začal se říkat Giraffe a ten vám dneska ukážu a ten je právě postavený na tom APIčku toho Suavu, ale staví to všechno na ASP.NET, na ASP.NET Core, takže všechny ty věci, jakože tam zapojíte entity, si tam zapojíte identity servera, zapojíte tam prostě všechny ty dobroty z ASP.NET, tak ty jsou tam k dispozici, ale ještě s tím pracujete funkcionálním přístupem. Takže to je jako fantastická knihovna, která bohužel byla od G, jo, ono jako GAVE, není úplně zase jako dobrý název. Takže vznikla, nemyslím si, že zrovna z toho důvodu, ale vznikla knihovna, která se jmenuje Saturn, která myslím, je s... Ježíš, a teď mi to vypadlo. No, je to úplně jiný, jakoby, trošku jiný přístup k tomu, jak psát weby. Já trošku tu knihovnu jako nemusím, nebo nepreferuji, ale jsou lidi, kteří jako okouzlila, protože myslím, že z Elixíru, z Phoenix, teď si myslím, že z Elixíru vychází, a jmenuje se Saturn. Takže to je tam teďka to S v tom safe, jo? Každopádně máte jako dva způsoby, když teďka půjdete v tom safe stacku a budete si chtít psát backend a frontend, tak ten backend je o tom, že si vyberete buď Giraffe nebo Saturn a buď pojedete tím stylem, který má Giraffe, který je více funkcionální, nebo Saturn, který má to APIčko takový víc jako MVC-like a mně se moc nelíbí. Každopádně můžete dělat tradiční restový servisy nebo prostě backend generated weby, prostě klasika. Pak je tam A, to je vůbec dobrý, jako jo, protože ta safe template umožňuje jít nejenom do Azure, ale do Google Cloudu, Heroku, může, máte tam nějaký předpřipravený templatey pro support Dockeru, takže si pak prostě z toho celý ten svůj stack si hodíte jako do Dockeru a ono to funguje. Já si spíš myslím, že to Azure, že tam dali, že potřebovali A, jako A, jo, ono jako do toho safe. Ale každopádně Azure je tam podporovaný v těch templatech a je tam nějaká integrace s App Insights a funguje to úplně jako bez problémů. To, co je tam důležité, je to F-ko. Celou dobu jsem mluvil tady o backendu, používal jsem jako backendový výrazy. F-ko znamená Fable, což je F-sharp to Babel Street to JavaScript compiler. Zkráceně prostě z F-sharpu generujete JavaScript. Je boží v tom, že jednak zase nesnaží se jako rozbít tu komunitu. On prostě pomocí bindingu vás nechá konzumovat knihovny na frontendu z jiných ekosystémů. Respektive teda z ekosystému jako JavaScriptu, ale jako jiný knihovny, které nebyly primárně napsané pro F-Sharp, ale furt jste v něm v F-Sharpu a je naprosto boží. Mimochodem vytvořil ho člověk ze Španělska, který původně ani nebyl moc programátor, ale zabýval se jako jazykama jako takovýma. Takže on asi pěti jazykama a učí se japonštinu. A velmi zajímavý má talk, kde on vysvětluje, jak vlastně jako došel k tomu návrhu toho jazyka vevnitř toho programu. Právě na základě toho, co ví o standardních jazycích, myslím jazycích ve smyslu, s jakýma se lidi dorozumívají po světě. Takže fakt chytrý člověk. No a pak je tam E, to je to, E je totiž zkrátka pro Elmish, což je architektonický, řekněme, pattern pro to, jak přistupovat k tvorbě UI aplikací. Jak víte, nebo možná víte, že React je velmi populární, ale třeba před rokem nebo před dvouma zaznamenal obrovskou křivku Elm, který pořád si myslím, že je fantastický způsob, jak dělat UI na frontendu. Je to výborná knihovna a F-Sharp si z něj v podstatě ukrad ten pattern, který se jmenuje Model View Update, který pro vás bude trošku možná jiný, než na co jste zvyklí z nějakých VVM a MVCček a těch věcí, ale slibuju vám to, že až to uvidíte, že se vám to musí líbit, protože to je boží. V podstatě totiž jsou tam dvě funkce a jeden typ. Ten typ se jmenuje model a v tom je prostě stav té aplikace. Celý. Jo? Já to vždycky přejmenovávám na state, ale nechal jsem to jako model, aby vás to nevyděsilo. Prostě je to model. Pak je tam view, což není nic jiného než funkce, která dostane ten state a vygeneruje strom
HTML komponent nějakých reaktových, protože na pozadí se používá React, takže tam máte ten, ten hot reload a máte tam výměny v těch, těch nódů v tom virtuálním domu, takže to je rychlý jako blázen. A z toho vyučka můžete triggerovat komandy nahoru. A pak je tam update, a to je zase funkce, která, takže tam je funkce, která nedělá nic jiného, že dostane, dostane ten model, ten stav, a dostane nějaký komand, který možná přiběh, a jediný, co udělá, že vrátí nový ten stav. Takže zase je to, je to imutabilní, není tam nic, že by se něco měnilo. Ne, je to funkce, která řekne, aha, teď jsem tady, a teď jsem dostal tenhle komand, což samozřejmě ona může vrátit, jakože prostě to není možné, aby vůbec k tomhle komandu došlo, a vrátí nový stav. A tím, že se změnil stav, tak se zase změní view, protože view se znova jako evaluje a překreslí se na základě jiného stavu, jiný view, ze který zase se může triggnout komand. A takhle to líká furt dokola, je to prostě jako nekonečná smyčka. Je tam takový, vidíte, moc krásný návrh, který určitě každý na první dobrou pochopí. Takže to, co je SafeStack, jsou tyhle čtyři věci. Takže Saturn, Azure, Fable a Elmish, neboli Safe. Poslední, co nám chybí v tom, než teďka fakt lítneme už na to demo, slibuju, je, jak ty věci dá dohromady. Jak vlastně komunikuje frontend s backendem. Jsou tam tři jako jednoduché věci. Já teda upřednostňuji tu první, to je zvaný Fable Remoting, kde vy jenom nadefinujete nějaký kontrakt, jakým se spolu frontend a backend bude bavit. A na frontendu jste si jistý, že ten kontrakt je backendem naplněný, na backendu víte, jak vlastně máte odpovídat. A to je celý. Neřešíte ten přenos. Ono ve skutečnosti jsou tam moje klasické HTTP cally, akorát jenom GET nebo POST, ale nemusíte psát žádný APIčko ručně. Prostě je to opravdu klasický remoting, tak ho znáte. Samozřejmě můžete jít cestou, a je tam i na to SafeStacku template, vy můžete jít cestou do toho, že posíláte ty HTTP cally ručně z frontendu na backendu prostě na to odpovíte, zase to vyparzujete, ale je to zbytečný. Pokud víte, že to je fakt full stack, že celou dobu budete v Sharpu, tak já doporučuji rozhodně jít do toho Fable remotingu. Pak je tam ještě třetí věc, která se jmenuje Elmish Bridge, kdy si jako můžete přes WebSockety posílat ty message jako tam i zpátky, ale já jsem jako s tím nepřišel do styku, takže jenom abyste viděli, že to existuje, ale já vám to dneska vám to neukážu. Tak, jak začít, tak jsem říkal, to je jednoduchý. Za prvé, nainstalujete si dotnetní templateu dotnet new --save.template, vytvoříte si nový projekt create new dotnet new save a pak spustíte fake build target run. A je to celý. Takže teďka jdeme konečně na tu demo. Tak, je tam něco? Aha, nejdeme. Moment. Budu muset tady asi pokylovat ten prezentační mod. Bordelně. Tak, je tam něco vidět. Vidíte to? Dá se to číst. Já to můžu ještě jako maličko jako... Dá se to číst, nemyslím z hlediska syntaxe, myslím z hlediska jako velikosti písmen. Jak vidíte, jsou tady v tom projektu, jsou tři části, je tam client, server a shared, já si tady jenom mezi tím s dovolením, a už to mám puštěný. Tady to zkusím restartnout. Tak když si tuhle aplikaci, když se opravdu uděláte ty tři kroky, které já jsem říkal, tak dostanete něco podobného. Aplikace, která toho v zásadě moc neumí, ale jsou na ní popsané ty základní koncepty. Bohužel oni jsou jakoby splácí v jednom FS fileu. Já jsem, a máte to pak na GitHubu, vám dám adresu ke stažení, jsem to rozdělil, že to je prostě rozdělený po těch částech, aby se to líp dalo chápat. Každopádně, tahle aplikace umí jako neuvěřitelné věci, třeba jako zvyšovat číslo, nebo snižovat, anebo si říct o nějaký náhodný jako ze serveru. Jo, fantazie. Let's ship it. Tak a já vám chci teďka zaprvé na tom ukázat v té aplikaci několik věcí. První, co vás asi zaujme, nebo je tam nějaká doména. Jo? Vždycky začínáme tím, že si nadefinujeme, co vlastně v té aplikaci, jaká bude doména. Jak jsem říkal, začneme tím modelem. Model říká, hele, mám tam counter, což je nějaký integer, to je to číslo, které jsme zvyšovali nebo zmenšovali. A pak je tam příznak, jestli právě dochází k nějakým loadu z backendu, jenom kvůli tomu, abych mohl ukázat takový to jako rotující pěkný kolečko. No a pak jsou tam message, který vlastně lítá, jak jsem říkal, že v tom updateu, v té funkci, kterou vám ukážu, se pracuje i s messagema, nejenom s tím modelem, tak je tam message. Zvyš mi číslo, sníž mi číslo, loadni mi to ze serveru, čili dej mi to náhodný, a
Pak je ta funkce, která říká, hele, už se to z toho, už toho serveru přišlo, tady máš to číslo. Takže vidíte, to je úplně první použití toho Discriminated Unionu, kdy mám 4 casey, ty první 3 jsou v pohodě, vypadají velmi podobně jako jinám, a ten 4. je speciální, protože má na sobě tu hodnotu, tu integer. Pak tady mám nějaký ten state, což je funkce, která, respektive mám tady funkci update, o které jsem mluvil v tom, už víte, model view update, takže mám model, teďka skočím ne do toho view, ale do toho update. Mám funkci update, tedy přijde nějaký ten message, což je to, co jsme právě teďka nadefinovali, to je ten increment, decrement a tak dále. Pak je tam ten current model, to je, to víme, model má buď is loading, anebo je tam counter. A zpátky vrací tuple, takhle se označuje ve sharpu tuple s tou hvězdičkou, že vrací model a případně nějaký další command, nějaký message, který chci zase jakoby poslat. Takže tady to je úplně jednodušší. Pattern matchingu udělám prostě match na ten message a když mi přišlo increment, tak si vytvořím nový model, kde říkám, hele, tak to je ten stávající model, akorát do toho čísla, nezapomeňte, všechno je immutable, takže do stávajícího čísla já si dávám plus 1, ukládám to jako next model nebo new model a vracím to zpátky jako new model, čárka, která označuje ten tuple, jak se vytváří tuple, CMD nám znamená, nic dalšího nedělej. Prostě jenom mi vrať nový model, který zvyšuje číslo o 1. Decrement je úplně nemlich to stejný. A jediný, co je vás možná trošičku jako může, trošičku vás maličko může jako překvapit, je load from server, který říká, hele, tak teďka v tom modelu já nastavuju, že dochází i s loading, dochází k loadování, co má nastavu jenom do toho nebo vracím nový model, který má v tom is loading nastavený true a vracím command, kdy říkám, hele, udělej mi ze serveru, zavolej mi z APIčka get random count, protože to je funkce, která nic nebere, tak jí prostě předej tady jenom prázdný unit a když to, až to dopadne, tak mi zavolej count loaded from server, což je zase tenhle ten message. No, a to je celý. A když mám count loaded from server, to je ten čtvrtý, tak mi přišel ten přišel mi ten count z toho serveru a já zase jediný, co udělám, je, řeknu ano, tak ten nový model je, counter je to, co mi přišlo ze serveru a už se to nalouduje, už je tam loading false a vracím to. No a pak mám tu poslední část a to je to view, já se omlouvám, že jo, takhle to uvidíte. To viewčko jsou různý způsoby, jak ho psát, já jsem si teďka oblíbil novou knihovnu, která se jmenuje Felis a myslím si, že takhle psát to viewčko se docela dál. Tím, že je to FF Sharpu zase, tak jsou to komponenty, jsou to funkce, dá se to spojovat, takže si můžete udělat vlastní DSL pro UI, je to pecka. Každopádně to důležité je, že vidíte, že tady mám 3 buttony a každý onclick, odešli, dispatch, to je funkce, odešli, increment, čím se provede to zavolání, nebo druhá má decrement, zase dispatch, decrement, anebo třetí má load from server. A tady ještě vidíte, že já můžu říct, že pokud model is loading, tak se tam nastavuje ta klása isLoading, která protože se používá framework, který se jmenuje Bulma, ale můžete si to dát na Bootstrapu, můžete si CSS udělat from scratch, akorát tady v tom SaveStack už to máte všechno předpřipravené, včetně SAS, nebo LES, teďka nevím, který z těch jako způsobů je psát, takový ty advanced CSS je tam taky k dispozici, máte tam Webpack, Yarn, všechny ty jako frontendové dobrůdky už máte nastavený, takže nemusíte se toho tolik bát. No a to je vlastně celý. Takhle to furt lítá dokola, mě tam lítají ty message, které se tam handlujou a tady vidíte, chvilku mu to trvá, chvilku se ten state tam projede. Vy si říkáte asi sakra, ale kde mám jako ten sdílený typ, kde mám ten backend. Tak sdílený typ je v projektu, který se jmenuje Shared, opět v domain a není tam toho mnoho, tohle je věc, která je potřeba pro remoting, tohle můžete ignorovat, to důležitý je tady, jak vidíte, je to typ zase, je to record, čili ty zabalil, který znáte, který už jsem několikrát tady ukazoval a který říká, že má na sobě jednu propertu, která se jmenuje getRandomCount a je to funkce, to vidíte z té signatury, kdybych tady napsal string, tak řeknu, že to je prostě jenom jako string, ale ona to není string, ona je to hodnota, ona je to funkce, která bere unit a vrací asynchronně nějaký integer. To je v podstatě, tohle je interface. Jo, takhle mi můžete ve F-Sharpu napsat jako interface, že řeknete, že to je rekord
má tady tyhle ty property a každá ta property je buď nějakého jako pevného typu, anebo je vyloženě funkce. Klidně může být. Tak jsem říkal, v Sharku je first class citizen, jsou funkce, takže je to úplně bez problémů. A to je v podstatě všechno, co vy musíte v té shared části to nadefinujete a potom to referencujete jak z toho klienta, kde vlastně vy s tímhle s tím pracujete, kde skutečně tady v tom updateu vy to voláte, kde tady já můžu dát tečku a ono mi to nabídne, get random count a je to popsaný, to je unit to async, to znamená daily unit, dej mi void, unit je ve F-sharku void, prostě funkce, je to hodnota, která nic nereprezentuje. A já ti zpátky asynchronně vrátím ten integer. No a to poslední, co mi musíte udělat, je teda říct v tom serveru, no tak jo, tak já si to jdu teďka jako, já si to jdu naimplementovat. Začnu od spodu, tady vám vždycky je dobrý ukázat, je to, co znáte, tohle je klasická, prostě jak se nastavuje ASP.NET, když teďka půjdete a budete si dělat nějaký web, tak tam máte use web root a configure services a všechny tyhle ty věci, je to úplně stejný, jak vidíte, dá se, nemusím tam vloženě pipovat, dá se u těchto fluent interfaces používat i prostě klasický jako tečkování. Tak jediné, co já tady řeknu, je v té configure app use giraffe, takže vidíte, používám na backendu tu giraffe, ne Saturn, ani Suave. A přidám mu tady funkci, která vlastně je to klasický HTTP handler, jak je znáte, ale já ten HTTP handler nebudu dělat ručně, nejsem blázen, proto tam mám přeci ten remounting. Já říkám, hele, vytvoř mi APIčko podle tohohle roadbuildru, to jsem říkal, to je ta část, na kterou máte zapomenout, z téhle hodnoty, z tohohle rekordu. A tady teprve, tady skutečně, já mu dávám tu implementaci, tady implementuju v podstatě interface, když to tak řeknu, tady implementuju ten rekord, tady mu dávám, vytvářím tu hodnotu, která se jmenuje count API, ale můžu ji pojmenovat jakkoliv. Vy vidíte, vy nad tím máte tu, nad tím jsou ty lenci, které vám říkají, je to server count API. A já mu tady nadefinuju jedinou tu propertu, kterou má mít. A říkám mu, je to funkce, která v podstatě bych to klidně mohl vyignorovat, která prostě jako mě nezajímá, co přichází, protože to je unit, je to void, mě to nezajímá. A vracím asynchronně, vracím prostě nějaký random. A to je celý. Takže vy si vlastně nadefinujete v té shared části, si nadefinujete, jak vypadá ta komunikace. Na serveru budete muset, jako samozřejmě, tu implementaci, co shared nechtěl udělat. A na frontendu akorát řeknete, hele, já bych chtěl mít tady v modulu server, mi vytvoř z druhé strany, mi naplň tenhle ten kontrakt, vytvoř mi proxy, která bude prostě tohodle typu. A ono to začne takhle fungovat. Když si stáhnete tu templateu, mrknete na to, uvidíte, že to fakt takhle jednoduše funguje. Co vám ukážu, mám tady ještě jeden projekt, jako tohle je velmi jednoduchý, hezký, ale já si myslím, že jako tohle asi nikoho jako nerozpláče. Takže já tady mám ještě jednu aplikaci, která je trošičku, já jsem si jako drze nazval Advanced, ale víte, spustím fake build run news t a jdem. Tu jsem si drze nazval Advanced, ona zas tak mega chytrá není. Ale to, co jsem vám chtěl ukázat, je, že jedna věc je, vy sdílíte typy. Teď je to skvělý, sdílíte na frontendu typy, na backendu typy, máte prostě v shared domain, v shared projektu, což je normální klasický net standard JAMu a projekt, dotnetovej, tak máte nastavený ty typy. Ale to není všechno. Další věc jsou třeba validace. Jo? Já vám tady ukážu příklad, kdy já tady mám naprosto fantastickou jako aplikaci. Já jsem chtěl udělat něco jako Trello, ale pak jsem zjistil, že prostě nemám nervy na drag and drop. Takže prostě tady se vytvoří nějaký sloupce, třeba nějaký úkoly, prostě doma. Jo? Takže tady prostě prosím je naučit Viktora F-Sharp. Jo? Tak. Je nějaký úkol. Nic nedělej, jsi doma. Tak jo, doma nic dělat nebudu. Jednoduchá aplikace, přidám si takové věci, můžu označit, že, no Viktor, ještě ne, nic nedělej, už jsem si dneska jako splnil, čímž jsem prostě splnil úkol, ale samozřejmě pokud přidám prostě nějaký nesmysl, tak to můžu smazat. A pokud bych náhodou chtěl přidat něco, co už tam je, tak uvidíte, že najednou jako, najednou už to nejde. Nebo pokud bych chtěl přidat jako prázdný, taky to nejde.
Zní to jako divně, ale opravdu zatím není nic složitýho. Jako vždycky to zásadní je, kde se vždycky koukejte, je doména shared a pak doména na úrovni toho klienta. Protože ne vždycky to, co si držíte na klientu, je to, co pak chcete jako sdílet. Jsou tam takový ty isloading věci a tak. To asi nechcete úplně posílat jako na backend. Každopádně nadefinoval jsem tady jednoduchý apíčko, který mi říká teda přidej sloupec, odeber sloupec, přidej mi položku do sloupce, odeber položku do sloupce, dokonči tu položku, anebo mi prostě vrať všechny. Kolum je zase jednoduchý rekord, který má na sobě, má nějaký název, to je to, co tam píšu, CN Group nebo doma, a mají tam nějaký items, co jsou ty jednotlivý prostě úkoly. Je to jinak zaobalený klasický to-do MVC, jo, nečekejte ode mě žádnou velkou invenci v tomhletom. To, co je důležitý, ta itema, ten úkol může být ve dvou stavech. První stav je, že je úplně nová, anebo je dokončená a byla dokončená někdy, nějaký čas. Tak, co je boží je, že já tady můžu mít věc, ono se to, já to mám nazvaný validation, ale ono to klidně by se to mohlo spíš jmenovat, to jsou spíš business rules, ale nazval jsem si to validation, když říkám, hele, kdy můžu smazat sloupec? No, pokud jako tam nemá žádný items, tak můžu smazat celý sloupec. Nebo, kdy můžu dokončit položku? No, pokud už nebyla dokončená, že jo, přeci jako nebudu dokončovat něco, co už je hotový. Kdy můžu přidat položku, to znamená, když tam už ještě není, anebo ten název není prázdný. Takovýhle se napíšu, to jsou jednoduché funkce, které jsou za prvé. Jsou dotknutí funkce, jsou testovatelné, můžete dát do NUnitu, můžete si to prostě otestovat. Je to totálně IO prostý, takže je to opravdu, tak jak my říkáme, pure. To, co je na vstupu, to, co je na výstupu, nedělá to žádný IO, dá se to testovat, dá se to konec konců i paralyzovat, můžete i ty pravidla pak spustit jako paralelně, když budete prostě potřebovat. Ale co je důležitý je, že já ty pravidla jednak jsem schopen akceptovat, například tady vidíte, to pravidlo říkám, když nemůžu dokončit, tady na konci máte funkci not, která vám otáčí vůl hodnoty, tak když nemůžu dokončit tu item, no tak je celý tento tlačítko, takový toto zelený, to zaškrtávátko, tak je disabled, protože není splněná tato podmínka, protože prostě, respektive je otočená, je splněná, že ji nemůžu, už to nemůžu dokončit, tak je celý tlačítko je disablované. Vy pokud budete jako, samozřejmě, když děláte cokoliv, co má nějaký frontend, tak pravidlo číslo jedna, paranoia, frontend je zlej, chce vás minimálně odprodat o peníze, možná i zabít, prostě frontend jako je peklo, takže frontendu nikdy nesmíte věřit, protože já můžu udělat totok, uvidíte, se mi udělá automaticky refresh, protože jsme furt ve světě těch fantastických hot reloadů a reactů, a teď už to tam jako můžu udělat. No, jenomže tím, že jsem byl chytrej a sdílím ten kód na úrovni, doufám, že mi to projede teďka, protože jsem tady machroval. A ne, tak ne. Tak počkejte. To je vždycky, když... Tak já musím jednou ještě asi jinou validaci. Can add item. Dobře, zkusme to tady. Možná, tam jsem to zapomněl zrovna. Zrovna jsem možná zapomněl to na backendu checkovat. Tak dejme to, může bych zkusil přidat s prázdným. To nejde. Přiznám se, že nevím, ale ještě předtím to fungovalo. To nevadí. Každopádně, když to uděláte dobře, tak... To mě zajímalo. To je tak safe, že to ani už nejde rozumět. Přesně tak, jako. List to jsem ty. Nebo to ne. Tak teďka to asi ne to. Teď to asi neopravím. Nicméně, kdyby mě demo bohové jako byli nakloněni, tak uvidíte prostě jako fantasticky, tam by byl takový alert, já se s tím, že to bylo. A řekl by vám, že to nemůžete dělat a přišel by vám ten jako response backendu. Každopádně to, co je boží na tom, a vzhledem se můžeme podívat do té aplikace, je, že celý to, co se tam děje, je zase nadefinovaný v podstatě pomocí velmi jednoduchého modelu, kde teda mám, jestli tam přidávám nové, nebo nepřidávám, kde to jsou nějaké sloupce,
Ty sloupce tady nadefinovaný nemám, ty sloupce právě přepoužívám přímo z toho, z té domény, která je v tom shared. A mám tady message, který se v té aplikaci můžou stát, který velmi odpovídají tomu, co se asi tak děje jako při tom odesílání na ten backend. Výborná věc na tomhle je, že opravdu vy v případě, že vám to někdy zafunguje, máte tam prostě to, že vám to vypisuje nějakou chybu, tak se s ním můžete poprat tady v tom updateu, který už je maličko delší, ale není to jako nic, co by vás nějak vyděsilo, že v případě, že prostě dojde k nějakému alertu, tak můžu vypsat nějakou chybu. Můžu zase z jednoho místa pracovat prostě s celou tou aplikací, s celým tím statem, jak se mění, takže je to jakože velmi, velmi bezpečný způsob. Já slibuju jednu věc, já než vám to vypublikuju, tak vám to ještě opravím. A nebo ještě zkusím ještě jednu věc. Mě to nedá, protože to ještě fungovalo. Zkusím mi to restartovat, vždycky restart pomůže, že jo, fajn. To je jasný. Uvidíme, kdyby ne, tak ne. Každopádně to opravím, najdete to na GitHubu, můžete si s tím pohrát obě dvě aplikace, jak ta jednoduchá s těma číslama, tak tahle ta trošku složitější, která by nějakým způsobem jako dřív nebo později měla fungovat. Doufám, že to nestane zase nějaký NPM balíček nebo nějakou takovou dobrotu, protože kolikrát jako ta práce s tím frontendem je jako velmi, velmi specifická, pokud neznáte webpack a všechny tyhle věci. Takže... OK, tak jo, to bylo demo, tak jak můžete vlastně s těma aplikacema jako takovejma fungovat, jak to můžete vlastně slepit dohromady. Jak říkám, mrkněte se jednak na ten můj GitHub, mrkněte se i na ten SaveStack, já vám hned za malou chvilku dám všechny linky. To, co důležitý je, abyste si dneska odnesli za prvé. F-Sharp, ať zůstanete jenom na backendu, protože většina z vás, předpokládám, bude asi spíš backendový developři. I začít používat F-Sharp na backendu. Je prostě skvělý nápad, kombinujte to s vašima C-Sharpovýma projektama, takže to tam můžete tak jako nápadně vrazit, aby si třeba nikdo nevšimne. A pokud chcete psát aplikace, které opravdu jsou celý v jednom jazyce, mrkněte se na ten SaveStack, kde opravdu máte to rozdělení na ty tři části, kde můžete opravdu říct, tohle je klient, tohle je server, takhle spolu komunikují, mám tady jedno rozhraní a i ty validace, které na frontendu fungují, na backendu je to tam zablblo, tak mám to vyzkoušený, mám jako několik aplikací, které jsou opravdu na SaveStacku postavené a fungují skvěle a není s tím vůbec žádný problém, protože jste vy zase, nebo já, protože já jsem taky původně backendový vývojář a pořád se považuji za backendistu, tak jsou věci, které jako nechcete z toho frontendu dělat, nechcete si setupovat webpack, nechcete prostě tam chápat těch dependencies, teď si prostě nějaký bůl vymaže leftpad a vám prostě se rozbije půlka internetu, to prostě nechcete, takže v tom SaveStacku to je pořešený za vás, vycházejí novější verze, jsou tam templatey téměř jako na cokoliv, takže vy jste jako backendáři o to odstíněný a zároveň velmi jednoduchým způsobem píšete web, který spolu komunikuje, který si posílá message, který je nadefinovaný v jednom jazyce pomocí jednoho vašeho DSL, je to fakt skvělý a jak říkám, i třeba aplikace, kterou jako opravdu v praxi k mý manželce se přihlašuju na jogový lekce, tak je celá napsaná. Samozřejmě, ještě abych to jako udělal hyper, tak backend je v Azure Functions, protože tam budou taky jako triggery, takže je to celý serverless, je to monster paráda na to, aby dvě báby si šli zacvičit, ale funguje to v praxi, to je důležitý, jako, jo? Funguje to v praxi, je to ověřený, takže jste mi na tohle ten F-Sharp je božný. Pokud se vás ještě dostatečně jako nenalákal, tak zkuste, dejte tomu, mrkněte se na mém GitHubu, z tohle tolku najdete oba dva ty příklady. Slibuju, teďka půjdu hned potom a opravím, takže jestli to budete večer jako stahovat, tak i ten druhý bude fungovat. Tady si vypnete validaci na frontendu, tak z backendu vám přijde warning. Nebo warning error samozřejmě, že warning nikdo nečte. Mrkněte se na F-Sharp Foundation, kde fsharp.org, kde najdete všechny informace o tom, co F-Sharp je, kam směřuje, co se plánuje a tak dále. Pokud jste z Prahy, nebo aspoň vám to stojí za to sednout třeba, nevím, Pardubičáci občas přijedou, prostě protože jsme blízko, tak přijďte na F-Sharping, což je náš meetup, který pořádáme právě u F-Sharpu.
Doporučuji, výborná bible, pokud byste fakt chtěli začít, tak je tam fsharpforfunandprofit.com, tam najdete úplně všechno, fakt jako úplně všechno o fsharpu snad. Plus jsou tam i takový jako krásy jako syntax in 60 sekund, nebo I am from OOP, how should I do in fsharp, a takovýhle jako různý články, fakt jako ideál dneska, prostě, který už to nějaký rok dělá, stejně tam vždycky fallbacknu a jdu si to číst, protože to je fantasticky napsaný a je to fakt dobrý. Jak jsem říkal, Fable.io, můžete se mrknout na tuhle tu adresu, kde máte popis, jak vlastně, to je super, já tady něco ukazuju, kde máte popis, jak se s Fablem dá pracovat, máte dokonce takzvaný REPL, takže vy si můžete kliknout na REPL, ono to chvilku trvá, než to naběhne, a pak můžete psát kód a rovnou si ho jako, rovnou si s ním hrát, rovnou si ho evaluovat, dokonce i uvidíte, jak to vypadá ve finále v tom JavaScriptu, co vám to vlastně vygeneruje za JavaScript, protože Fable se snaží proklamovat, že ten JavaScript, který generuje, není úplně hnusný. Oni dokonce říkají, jo, má to tam JavaScript, you can be proud of. Takže tohle všechno na to mrkněte. A poslední odkaz je samotný SaveStack, který jsem vám dneska ukazoval, save.github.io, kde jsou taky templatey, najdete tam všechno potřebné. Tenhle člověk míří do Prahy, není to bohužel kvůli nám, já bych strašně rád jako přespůsobit a přiletěl kvůli nám. Míří na update conference, ale letí asi o 14 dní dřív, protože je to blázen do běhání, kromě F-Sharpu, takže bude běhat někde u Plzně a den před update konferencí si střihne ještě u nás talk na F-Sharpingu v pracovně 13.11. o FS Boleru a WebAssembly, takže Edgar Sanchez Gordon bude mít tady pořádnou nálož talků, takže to je pozvánka na ten příští F-Sharping 13. listopadu od 7 hodin. Jsem byl koukám od kolika, tak je to od 7 večer. Většinou tak do 9, pak si dáme pivo a do půlnoci většina z nás jsou doma. Tak, to je tak hezký stolek tady. Tak jo, člověk má chuť napadnout Polsko, tak tady. Tak, dělám, děkuju. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud máte nějaké dotazy, můžete mě s nima zahrnout. Já myslím, že jsem skončil asi o 2 minuty dřív, takže pokud ještě vás zajímá, tak můžete se ptát veřejně. Pokud se stydíte za dotaz, můžete mi ho říct tamhle v koutě a můžeme to probrat. Děkuji za pozornost.